Zastupitelstvo našeho města uděluje cenu doktora Františka Ulricha Věře Říčařové a Františku Vítkovi za celoživotní loutkářské mistrovství evropského významu. Gratuluju. Řezbář, sochař, výtvarník, scénograf a loutkář tvoří se svou ženou loutkoherečkou umělecký tandem. Jejich scénografické, herecké, dramaturgické i režijní progresivní počiny v kontextu českého loutkového divadla platí za unikátní a zásadní napříč Evropou. Jejich společnou legendu v Draku, jemuž pokorně sloužili v letech 1958 až 1981, podtrhla v roce 2017 cena Thálie, a to za celoživotní loutkářské mistrovství. V roce 1964 František Vítek s režisérem Miroslavem Wildmanem připravil inscenaci Hříčky pohádka z kufru. Nezávazná klaunérie se stala odrazovým prknem pro pocit svobodného vyjadřování a moderního nadhledu. Slavné byly inscenace Posvícení v Hudlicích, Johannes Doktor Faust či Endspiegel. Inscenaci režíroval Josef Krofta s herci Matějem Kopeckým, mistrem marionetářského řemesla a taky nositelem tradic a Věrou Vítkovou Říčařovou, která vnesla na jeviště jedinečný vztah materiálu i cítění, jež dokonale interpretovalo výtvarný vklad do inscenace. K dalším počinům patří Čaroděj ze země Oz, experimentální Jánošík či Pierrot a vynálezce. Dámy a pánové, primátorka statutárního města Pavlína Špringlová právě oceňuje za celoživotní dílo evropského významu manželský pár Věru Říčařovou a Františka Vítka. To jsou noví držitelé ceny doktora Františka Vítka. Děkujeme všem. Věřte tomu, ale pro nás je to absolutní překvapení, protože jsme přijeli zcela nepřipraveni na to, že máme taky něco takového dostat. Ale to je prostě životní zážitek. Děkujeme vám všem a hlavně pořadatelům. Tímto pozdravuju všechny loutky, které jsme se dotkli, a doufám, že nám odpustí, že to nebudou moc užívat, ale skutečně já vám poděkuju jazykem, který hraju v loutkovém divadle. Hanďara možná, kýgoda, manda, bunďara, rapakfa. Věra Říčařová, František Vítek, nositelé ceny doktora Františka Ulricha za celoživotní dílo